Strana 46, cvičení 3. Přečtěte si zadání a vypočítejte samostatně. Po přerušení videa se vraťte a porovnáme si svá řešení. Tak, jak jste to vypočítali? Zadání bylo vypočítejte a výsledek zapište číslem, no, protože tady ty příklady jsou slovně zadané. 8 milionů plus, to je jasné, to je sčítání čtvrt milionů. Takže co je jedna čtvrtina z jednoho milionu? To je, když milion vydělím čtyřmi, a to je 250 tisíc. Tak tady budete přičítat 250 tisíc. 12 miliard mínus, to je odčítání, půl miliardy, takže jedna polovina z miliardy. Tak to je až takhle. No, to je polovina 500 milionů. No a 27 milionů plus 3 čtvrtě milionu, Takže tři čtvrtě z jednoho milionu, takže to je třikrát jedna čtvrtina, třikrát 250 tisíc a vy už víte, že to je 750 tisíc. Tak, no a teď se ukáží ta řešení. Tak, podíváme se na to, 8 milionů plus 250 tisíc, 8 milionů 250 tisíc, 12 miliard minus 500 milionů rovná se 11 miliard 500 milionů, 27 milionů plus 750 tisíc rovná se 27 milionů 750 tisíc. Tak, tohle bylo trošku na rozcvičení. No a tady druhou část, zase přerušte video a za chvíli si přímo ukážeme výsledky. Tak tady už to bylo trošku náročnější, takže 3 čtvrtě milionu plus půl milionu rovná se 1 250 000. 1,5 milionu minus 3 čtvrtě milionu rovná se 750 000. 21 miliard minus 5 milionů rovná se. 20, milionů, 20, miliard, pardon, 995 milionů, milionů, tak... Zkontrolujte počet nul a číslice. Bezvadný, tak tohle bylo takové netradiční zadání a myslím, že jste se s tím vyposovali dobře.